ten si taky, ne, ten si jenom otevřel. Ne, ne, myslím, že si cvaknul Zdeňku, že také upravil mířidla Šemp. Teď musí ovšem korigovat polohu. Vítěz tří světových pohárů z této sezóny Simon Šemp nezaváhal, zdobí ho 0 po ležce a pokračuje dál. Suverénně nejrychlejším zatím na střelnici byl Simon Eder. Jak je u něho zvykem, vůbec se nepáral s první střelbou, za 22 vteřin ostřílel Eder. Teď ale Simon Šemp, druhá nula v závodu. Šemp byl po ležce pátý, ztrácel 6 vteřin 6 desetin na Edera. Jak na tom bude nyní? Tak já si myslím, že to bude jasné prvenství. Jednu desetinu k dobru má Tarjei B na Šempa. Toto je však závěr pro německého reprezentanta. Simon Šemp je znovu na stadionu. Ještě dvě zatáčky. První pro Simona Šempa, za malý okamžik druhá a bude v cílové rovince. Simon Šemp finišuje možná o své další vítězství a ve světovém poháru. Německý biatlonista se dostává na první místo, a to suverénně o 15 vteřin a 8 desetin. 10 vteřin nadělil v posledním běžeckém kole Šemp Ederovi.